námi večerní sousta. A bylo, bylo jich spousta, ten malý stupírek mých hříchů. Je mé slabé vůle pomsta, po každé se ztratím vám. Co za kila dámy tatá, ten malý stupírek mých hříchů, který mi do světu mísá. Vážení milí diváci televize Šlágr, já jsem si na dnešek pozval mého kamaráda, zpěváka a taky, jak bych to nazval, motorkáře Jakuba Smolíka. No a vyhlížím z okna neustále motorku nebo nějaké obrovské auto, protože on jezdí zásadně v takových obrovských autech a nic. Tak já nevím, já si budu muset vařit dneska sám. Budeme dělat tady tohleto masíčko s nokama, tady mám cibulku. Někdo ťuká. Nekecej, no to mám radost. Jakub přijel, prosím pěkně. Přátelé, řeknu vám něco. Já bydlím na Sázavě. V takový, já se nebojte mi se to říct, teda takový prdeli Hradové Střímelice. Ale kde bydlíš ty? Tak tady jsem potkal 6 medvědů, potkal jsem 3 vlky, no ne, no bez cibulky, cibulku mám tady. Přátelé, 4 vlky, to jsem taky dostal o to pomalu. Já to nemohl najít teda, kde ty to bydlíš, tady je bunker nebo něco takovýho. Ale Jardo, prosím tě, kde to civilizace? To je krásná vesnice, hele víš, co to je za civilizace, já mám 200 metrů od baráku letiště, no. Kde se od roku 45 nelítá, no dál. Dál, co ještě do centra mám? To mám 5 minut. Ale do centra místní obce. Jo. Ne do Jihlavy. Ne do centra místní obce. Tahle obec centrum nemá. Tady za tolik baráků není. No, já jsem říkal. Hele, ale neblbni, ale tohle to je opravdu to jako sice tady. Hele, mám. Jakube, ahoj, my jsme se nepřivítali. Je, ahoj. Ty ses do mě hned pustil. No. Já jsem z toho furt vyřízený, jako to. Hele, já jsem ti něco přinesl. Já jsem ti přinesl ze svého turné. Ne, že by jim to zbylo, ale tady máš jednu lahvinku. Je to speciální víno. No ty a nevypij to najednou, to by tě zabilo, rozumíš? To musím ukázat divákům, takhle to je speciální víno s Jakubem Smolíkem na etiketě. Není kyselé? Tak vidíte, tomu si říká. No. A tady máš CDčko, je to starší, letos budu točit nový, ale je to z pražské Hibernie, koncert, kde se měl dostat vašo paté jídla. No tak. To je krásný. A, to si, jako a tady máš skrytý bonus. A co to je, skrytý bonus? No, protože je tam o jednu písničku navíc. Než a to je tam tajna, je napsaný. Než je napsaný. A to si právě musíš pustit a teďko to kontroluješ, řekneš si, hele, podle pětky by tam mělo být něco jiného. No? No jelikož jsi tady s dcerou, tak to bude, ne, to není dcera. Je to dcera. Je to dcera. To je Petruška, no. To je Petruška, takhle vyrostla, co jsem no, jí neviděl. No ona už je větší, protože tohle je 2 roky starý. No, tak nebude to písnička Říkej mi táto. Jo, to jsem neměl říct. Je to, jo, to je skrytý bonus, to je tajný. Ano, to je tajný. No není to. Nic jste neslyšeli, diváci, nic jste neslyšeli. Skrytý bonus, ne, ne. Já to tady vystavím, to tvoje CDčko, takhle, tak. Dobře, přátelé, já vám musím říct, ale na rovinu ti řeknu jednu věc, Jardo. No. Já nejsem žádný zdatný kuchař, protože já když jsem, já jsem byl hodně dlouho svoboden. A živil jsem se po restauracích, nebo kdo mi co uvařil. A žil jsem si výborně. Výborně. Pak jsem poznal moji nynější ženu. Ano. Vlastně svoji jedinou ženu. Že vlastně. Ano. A já když jsem přišel k jim domů a chtěl jsem třeba něco pomoct, nebo když vařil, nebo tohleto, že v oškravu, tak mi tchán říkal vždycky, sedni si, nedělej to. A já jsem říkal, proč? On, dáš to jednou a budeš to dělat furt. To mi říkal můj táta, jednou vyneseš koš a už tam na tebe bude čekat a už se tě bude ptát, hele, co je s tím košem, proč ho nevynes? No, to je pravda, vždycky to tak má. No a takhle on skončil i s vařením a já bych takhle nechtěl skončit s vařením. To znamená, že já speciálně jenom pro vás tady budu vařit, ano. Ale budu spíš pomáhat. Ne, ne, ty budeš vařit, ty budeš dneska vařit. Já budu dělat Lorence, akorát, že nebudu mít teda to kolečkové křeslo, jak v tom filmu Na samotě u lesa a budu ti přesně říkat, co máš dělat. Fakt? A budeme spolu vařit, no. Ale to mi budeš muset říkat opravdu do detailu, protože já jsem na tohleto trotl, protože já opravdu, já přiznám se k jedné věci, jo. Já jsem chtěl jednou oslnit dívku, kdysi. Mládí, no. To jsem ještě jezdil pražským metrem, jako jsem pracoval na metru
A řídil jsem ho tam taky 4 roky. A představ si, krásná dívka, kterou jsem jí chtěl okouzlit, tak je do hospody nevemu a že ji vemu k sobě a že ji uvařím. Tak jsem si koupil jsem si kuře. Mm-hmm. Koupil jsem si, říkal jsem, udělám speciální prostě kuře na uheráku. Ano. Tak jsem si koupil 20 deka uheráku, to byl můj, a to je do dneška, jako je, to je můj recept. Ano. Vemeš kuře, posolíš ho, natřeš ho červenou paprikou, ano. Nakrájíš cibuli, vlastně podleješ to vodou, a jako by klasický kuře, položíš ho tam a tím uherákem to kuře obložíš. Ano. Jo? A pak to necháš péct a musíš se tomu věnovat, protože ono to samozřejmě pouští taky tu šťávičku, takže to musíš polejvat. Ano. A ono to potom má bezvadnou tu kurčičku do zlatova a chutná, chuť potom uherák. A chutná to. A ten uherák se trošku svrkne a když to potom podáš třeba s bramborovou kaší, tak ten uherák výborně k tomu chutná. Jako cibulka nebo něco takového, ale má to ten. Ale to už předbíhám, protože teďko už je to bezvadný. Ale tenkrát jsem... to kuře tam vzal, udělal jsem to, šoupnul jsem ho tam a ono se peklo. A asi po 35 minutách, když jsem to chtěl, tak říkám, pro boha, to smrdí nějak. Já jsem koupil zkažený kuře. Ale ono to nesmrdělo jako zkažený maso nebo něco, ono to smrdělo jako eternit. Ale nenechal jsi to zabalený, nebyl to třeba ne, ten ne, celopán? Ne, přátelé, ale já jsem šel pro paní domácí, protože jsem bydlel v podnájmu. Ona přišla jako stará kuchařka, říkala, no jo, ono to je cítit, když to vytáhla. A pak říká, pane Smolík, vyndal jste drůbky? A já říkám, pro boha, co to jsou drůbky? Nebyly zabalený figely tu. Byly. Teď jsem to říkal, že jste tam měli glitě. Ale no ne, ale to bylo vevnitř. No. Mně nikdo neřekl, že u toho kuřete jsou vevnitř drůbky. Tak jsem to vzal, vyhodil jsem to a šli jsme do hospody. I s drubkama. No ne, no samozřejmě jsem to všechno vyhodil. Nicméně jsem potom to kuře zkusil znovu a teďko už vám říkám výsledek, to kuře je skutečně výborný. Jako jo. Skutečně výborný a netradiční. Protože to má i ta, já miluju tu kůžičku, když je prostě poručená. A když to opravdu polejváte, jako no. Jo, aby to nebylo vyschlý a ono to pustí ten uherák tu šťávičku a je to opravdu. Zkus to. No to mám radost, mám další recept. Tak. Už vím, co budu dělat příště, kuře na uheráku podle Jakuba Smolíka. Ale vyndat drůbky. A vyndat drůbky, to je krásné. Ale a ještě se tam dávají drůbky, nebo už ne? No jak kdy, já jsem teda kuře s drůbkama nevěděl, už ani nepamatuju. Než už ti to tak rozporcujou, že ti to dávají postupně po částech, když koupíš celý kuře, tak je myslím bez drůbku. A musíš koupit zvlášť, že jo, zvlášť, to všechno ne? Máš. Koupíš si srdíčka, koupíš si jatýrka, všechno je zvlášť, no. Ale teďko se najím. Teď se najíš a já doufám, že to všechno klapne a že dobře uvaříš. Jestli tady budou nějaký drůbky nebo něco podobného. Drůbky tam nejsou, ale já ty recepty vždycky vymýšlím těsně před natáčením. Takže tenhle recept jsem nikdy nedělal. Počkej, tohle to ještě nikdo ne. Ne, já každý recept to mám takhle. Já mám smůlu. Já všechny recepty vymýšlím, ale vždycky to vyšlo. Až dneska. Takže Jakube, tady máš uzený losos. Tohle to je mozzarella, sýr, který jsem nakrájel takhle na takový proužky. Máme tady cibuli, máme tady sůl, máme tady grilovací koření s česnekem, máme tady noky, které jsou už uvařené. Jo, jenom chviličku se uvaří noky, aby plávaly ve vodě, aby jsme se nezdržovali. A máme tady 2 panenky, krásné. No a budeme to dělat tak, že ty rozkrojíš podélně ty panenky, rukou, protože seš boxér, je trošku poklepeš a potom do nich budeš dávat lososa, tady ten sýr a trošku cibule a česnek. Tak počkej, já si sundám hodinky. Budeme na to, jo. No počkej, ale já musím říct, že já jsem nikdy panenku co jsi to říkal? Nepřeříznu. Já jsem panenku... ale my nechceme přeříznout, jenom naříznout. Takhle, panenku jsem nikdy neříznu. Neříznu. Ale tak to zkusíme teď. A jak se to dělá? A to je docela zajímavý, já tady mám můj hlavní nůž, nevím, jak to, že tady není. No vidíš to. A takovouhle pánev jsem v životě neviděl. Ty si tady povídáš tam pro sebe. Ano. Přátelé, takovouhle pánev jsem nikdy v životě neviděl, protože... A
A ten je ostrý asi, co? No, máš tady dva ostrý nože, tak doufám, že se nepořežeš. Hele, ale teďko, já jsem to v životě nedělal, teďko, já to... Já ti takhle nachystám, dívej no. Se, takhle vemeš tu. Tohle, takhle vemeš tu. Takhle ji vezmeš, jo? A teď ji takhle, nebo můžeš takhle ze zhora, to je jedno, ale takhle ji jako... Na půlku přeříz, a úplně celou, nebo naříznou? Ne, nařízneš. Nařízneš. Do půlky. Zvládneš to? No, já nevím. Já jsem to v životě nedělal. Ne, do půlky, do dvě třetiny, tak jako, aby jsme ji mohli odevřít. Hele, ono to jde. Jde to, no, kde šikovnej. Ty jsi šikovnej. Přátelé, když máte dobrý nůž, tak i takový lempl, jako jsem já, to zvládne. Hele, ale ono to takhle ještě tak. Ježiš, to je dobrý. Ještě kousek. Hele, víš, co ti řeknu? Pak mi poradíš, co to je za nože, protože my máme nože takový, a když si krájím rohlíky, tak to tak, krájím pohled. Dobrý, výborný. A teď, prosím tě, takovou tou boxerskou rukou, ty chodíš boxovat to trošku na klep, takhle. Takhle? No, jak chceš, těma kloubama, takhle. Nemusíš tolik, míň, to je panenka, jenom trošku. No panenka se nemlátí, to no panenka ne, no. Vážení, to je poprvé, co vidíte, jak boxuje Jakub Smolík, dává panence pěkně pěstí. Přátelé, panenky vždycky boxoval prostě hypochondr. Já jsem s panenkama vždycky komunikoval trošku jinak. Ale každý dáme... Dobře, tak zkus s touhle panenkou komunikovat jinak, tak teď jsem na tebe zvědavý. Milá panenko, krásně vypadáš a já ti nebudu nic brát, já ti tam do toho bříška něco přidám. Tak, pozor, jak se ten recept bude jmenovat? No, ten se bude jmenovat po tobě, nějakým způsobem. Takže, Smolíková panenka. Smolíková panenka, přesně tak, to přátelé. Bude Smolíková panenka. Smolíková panenka, to je krásný. Tak, a víc paná, ještě bychom mohli. To je pravda. Nebo naplněná Smolíková panenka, to zní docela tak jako, docela dobře, no. Nebo ne? No to jo. Tak, dobrý, už nebuš. Tak a teď to posol, asi tak půl té soli, co tady je, tady. Protože ta je naměřená, už kolik by tam asi mělo být. No přátelé, jelikož... a počkejte, ještě musíš mi říct, jak to naměříš? Jak to naměřím? To já říkám v každém dílu a řeknu to znova. Já mám jednoduchý recept, no. Co se vaření týče. No. Na kilo masa, kilo soli. Lžíce soli. A dělám, co chceš. Jelikož tady máme 3/4 kila masa, tak je tam necelá lžíce soli. A to tady musíme do toho dostat. To čili polovičku. Tak polovičku to stačí už, i když dáváš třeba papriku, pepř, tak no. Zase lžíci. Každýho. A to je normálně i na kuře? To platí i na kuře třeba? Může. Na kuře v uhráku třeba by budělo? Může. Přátelé, jedna hypochondry šetří, takže ta sůl, protože dneska zima není moc velká, tak tu přebral od těch posypačů tady od jihla. Vážení přátelé, dnešní díl se trošku protáhne, protože on solí tu panenku už 5 minut. Už jsem to nasolil. Tak a teď tam polož půlku tady toho lososa, takhle plátky tam polož. Takhle na půlku? Na toto polož, ano. Jako do prostředka. Já musím normálně potom přinutit. Ne, na půlku, dej to do prostředka. Budeme to jakoby potom... Přátelé, já přinutím svoji ženu, aby se na tohle ten díl dívala. Tak, teď prosím tě tam naklaď. Tu cibuli, protože dobře, já to krájet. Já ji dám jenom na kolečka, takhle víš. Jo, to by jo, tak to jo. To by šlo, ne. To by šlo. To by zvládnul. To by šlo. Tak chytej ji, prosím tě. A můžu si kousnout? Kousni si, jo. On přišel tak hladovej, že i cibuli s ní. To se musí rozdělat, ta cibulka? No, rozdělej. Jo? Takže jenom kolečka teda, jo? No, takhle kolečka. A kolik toho tam mám dát? Ještě, jo. Přiměřeně, my říkáme přiměřeně. My jsme vařili teď nedávno s Jardou Benákem a dělali jsme všechno přiměřeně. Ano. A postupně jsme recept během toho natáčení měnili, aby jsme došli k dobrému výsledku. Přátelé, přiměřeně to už bylo v císařovém pekaři. A jestli si pamatujete, jak to dopadlo, tak tady to dopadne hůř. Půjdeme potom se najíst do hospody. Tak, prosím, je to dobrý? Tě, ještě tam dej dvě špetky, je to grilovací koření, normální, klasický grilovací koření. Tohle je grilovací koření s česnekem, ale my tam můžeme dát i česnek, dáme, nedáme, uvidíme. Dej tam dvě špetky. Tak se dívej, kolik toho tam dávám. A mám to takhle jako potom? Ano, takhle to udělej. Tak. To už stačí? Nebo ještě trošku? Stačí. Stačí to, aby to nemá. Stačí. A to je česnek, tohle. To je česnek, ten tam dáš takhle na to ještě taky.
podstatě je to, co dům dal. Ano, tak nějak, tak nějak. Tak. Ne, to je, já to vždycky promýšlím. Představím si ty chutě spojené dohromady. Jo. A až si to představím, tak pak teprve vymyslím ten recept. Přátelé, je to zvláštní. Já když si představím nějaký jídlo, tak já žádný chutě nemám. Protože já vařit neumím. Já si to neumím představit. Já si představím, jak chutná svíčková třeba. Tak já žádný chutě nemám. Protože já vařit neumím. Já si to neumím představit. Já si představím, jak chutná svíčková třeba. Tohle já mám, člověče, a mám to jakoby už strašně dlouho, že jako to žrádlo je pro mě, to jídlo, pardon, je pro mě takový jako dost zásadní. Já si pamatuju, jak jsme jednou šli ještě s kapelou Hollywood, bylo to někde v Dortmundu, a tam šla krásná ženská. A to já mám představit. Počkej, a ta držela v ruce, ale úžasný párek v rohlíku. A my jsme takhle šli a z té kapely byl každý jinak zaměřený. A ten jeden říká, to byl myslím Boris, říká, ty brďo, podívej se, jaký ona má prsa, to je nádhera. A ten druhý říká, no jo, ale podívej se na ten spodek, a teď ona přešla. A ten třetí říká, no podívejte se zezadu, to je nádhera. Já jsem říkal, hoši, viděli jste ten párek v rohlíku, ten byl úžasný, kde to prodávají, pojďte, musíme to najít. Vůbec jsem neviděl tu babu, já viděl ten párek v rohlíku. Tak. A teď na to dej takhle. A co to je tohle? Mozzarella. Mozzarella. To je sýr. A to není český sýr. Italský sýr, mozzarella. A teďko mi řekni, jak to tam mám takhle dát. Takhle na to, takhle to tam dej, takhle zase za sebou. Takhle? Udělej si to vláček. Uděláme vagonky, vláček. Vagonky, jede, tak. Jede mašinka. Tak, výborně jsi to udělal. Se jí a teď bude taková horší záležitost, kdy to takhle celý zabalíš. Aha. A párátkama to nějak, nevím jak, ale ty si poradíš. Já to tam... A pak to celý uděláš znova ještě. Tak, výborně, nacpi to dovnitř. Počkej, kamaráde. To možná neměli dávat na kraj, vědě. No, druhou budeme vědět. Prstama to tam jako nacpi. Já tam nevidím, teď to má z toho na nervy. Já a teď to sešiješ těma párátkama, jakoby. Aha, sešiju to párátkama? Víš, jak se šije, jako ne, nahoru, dolů? Ale ty, já mám trošku, ty, můžu to takhle vykoupit? Jo, normálně si vyndej pár párátek. A teďko, prosím tě, já jsem nikdy v životě párátkama nešil. Tak já ti ukážu jeden, jak bych udělím to udělal jeden. Já, jo. Prostě takhle zapíchnu a takhle se vrátím. A to se píchnu. No, na kraj. Na kraj toho masíčka tak pěkně, jako když štupuješ ponožky. A ne, ty jsi ještě nikdy neštupoval ponožky. No, no to jsem teda neštupoval. Hele! Hele, krásně jsi to udělal, přesně tak. Přátelé, ještě líp, než to má on. No líp, no. No, to musíš mít v hlavě myslivnu, hele. Já to říkám furt, hele, já to takhle vyndám. A teďko dávejte bacha. Já si to do hrobu nevím, dívej se. Hele, aby to nevyteklo, říkáš, jo? No. To znamená, že já to musím, těch párátek tam dát víc. No jasně. Hlavně je pak nespolkni, prosím tě, jak máš hlad, tak je docela možný, že... Já to počítám, rozumíš. No, nacpi to tam jak do tý, jak drůbky do tý slepice, nebo co jsi to měl, do kuřete. Kuřete. Přátelé, nechci malovat na zeď, ale mě to začíná bavit. To doufám, že žena nebude poslouchat. Ale skončí se zpíváním a začne vařit. No to určitě nehrozí. Spíš jsem chtěl říct, až budu chtít něco uvařit, zavolám si Jardu domů. Aspoň se najím. Hele, už to máš jak ješka v kleci. Já myslím, že ale že to je krásný. Máš to krásný, no. Přátelé, podívejte se. Tak ten to, je, viď. Takhle to můžu ještě prošpikovat. Já jasně, to spoda takhle. Těch párátek, co ti takhle síly stačí. Tak. A kam to mám dát? Sem. Sem. Tak přátelé, teďko uvidím, jestli jsem si to zapamatoval. To znamená, tady je druhá panenka. Všechno znova. A prosím tě, jenom mi řekni, Jardo, jednu věc. Panenka, to je jaký maso? To je, to je vepřová panenka. A ta je tady takhle za krkem. Kousíček masa, je to to nejkvalitnější maso, co vlastně na praseti je. Jo. No. Rypák není. Ne, rypák. Ale takže ještě jednou to mám tady s tím, ne z té strany. Z té strany, ano, tak přesně jak jsi to dělal prvé, protože prvé jsi to dělal prostě úžasně. Hele, a to, úplně se to na mě směje. Že jo? To maso. Já začínám tomu rozumět, proč ty kuchaři. Tak, teď to zase poboxuj. Tak, no jo vlastně, to jsem zapomněl. Jinak ta panenka prostě... Jinak ona jakoby nezměkla, jo? No, ona se roztáhne pěkně a trošku se změkne. Já tam dám ještě pár ráno. Daj, dám klidně. Dej, Jakube, dej! Takhle musím si něco představovat, někoho, jako. Doufám, že si nepředstavuješ mě teďko. Ne.
Přátelé, já jsem příjemně vyděšen, takže teďko sůl. Sůl, to už bys tam měl dát skoro všechno, tam co tam je. Všechno, ale to musím odsolit. Přiměřeně. To změníš pořadí, dáš tam... Ale všimně si, že už mám tady ten grip. Tady to no já, prosím tě, to já také rozjedu, rozumíš? Jo, ale všimně si, jak jsi říkal, že mi to dlouho trvá, a teďko už mám ten grip. Toho... Tady ty soli je trošku víc, než bylo prvé, není? Ne, dobrý, je to dobrý. To budeš mít i to. Trošku tam dej dvě špetičky. Hele, a já bych mohl zatím tady jako zapálit... Takhle, zeptám se tě, co to je za pánev? No já nevím, to je prostě pánev, kterou jsem si objednal a ona přišla takhle veliká. Já jsem si objednal jako malou pánvičku. Jo. No a já to poplet a ona přišla velikánská pánev. Přátelé? No takhle. A ještě se, víš, co by mě spíš zajímalo, jak se tady ta pánev myje? Tu myju na místě. Vemu ubrousek, jen to takhle stáhnu dolů. Z toho a no. To je hotový. A to je hotový. Pak dám trošku vody, trošku saponátu, znova to stáhnu, maličko ještě vody stáhnu a je to hotový. Tak a česnek. A ten já si nakrájím už sám, protože už mám praxi. Víte, ano. Zatím mám 4 prsty. Zatím. Přátelé, já jsem kdysi měl restauraci, kde jsem teda nevařil, ale třeba jsem si sekal jsem si dřevo sám. A představte, že jsem měl obrovskou sekeru. Ty jsi do restaurace sekal dřevo? No, proto... Jste tam dělali dřevo? No ne, my jsme tam, no samozřejmě, protože jsme tam měli kamna. A ty jsi topil v kamnech? Já jsem topil v kamnech. A představ si, že já jsem prostě sekal tyhle, a to tam byl nějaký suk. A já jsem, jak jsem měl tu obrovskou tu, tak jsem se napřáhl. A ono mi to sjelo. Ježišmanko. A já jsem si tou sekerou přímo do holeně. Musím vám říct, víte, co mě první napadlo? Jak jsem na to koukal, jako ty kalhoty, najednou se začaly zabarovat krví. Já jsem říkal, přijedu k doktorovi, fakt to mě první napadlo. A říkal, to je ale vůl, sám sobě úsek nohu. A musím vám říct, že ono to sklouzlo i, ono má je o tu kost takhle, takže já jsem si... Vysek takhle kus masa. Ježišmarja. Jo, tak jsem dojel panu doktorovi, ten mi tohle to neřekl, řekl, pane Smolík, vy jste měl teda pěknou smůlu, ale jste dobrý, já jsem si vzal ručník, zavázal jsem si to, nastartoval jsem auto a sám si dojel. Sám jsem si odjel tam. Jeden česnek nebo dva? Stačí bohatě, jen. Už to zašpendli. Tak, a jdeme na to. A teď, když přijde domů návštěva, no. Tak budeš dělat takzvanou smolíkovou panenku, protože to budeš znát. Protože jsi to dneska už celý vyzkoušel. Přátelé. Pokud ti to bude chutnat samozřejmě. Přátelé, já vám něco řeknu, jo. Jednak, já až tady odsaď odejdu, tak zapomenu, jaký ingredience tam jsou. No ale ty se podíváš na televizi Šlágr. Jo. Najdeš si tam zpátky ten pořad. A pustíš si to a podle toho budeš vařit. Přátelé, musím vám říct, že doma panenky často nemáme. My vidíme zdravě, žena tam a takhle, kdybyste chtěli zrní, nebo něco podobného. Tam je furt, jako. Jakože žena zobe zrní? Ne. Petruško, omlouvám se za to, že mi to vyklouzlo. A umíš nakrájet cibuli na kroužky? Na co? Na kroužky cibuli. No tak pokud je kulatá, tak to jde samo, ne? No tak jo, tak nakrájíš na kroužky a hodíš to rovnou na tu pánev. Já to tam klidně hodím, tady jde o ještě to... Ještě furt čiješ, jo? Já furt čiju, mně se zdá, že by to ta mozzarella prostě... Jestli já jsem ti neměl přinést šicí stroj, že by... Tak přátelé, tak a teďko mi řekni na proužky. Na kroužky. Na kroužky, to znamená takhle? Takhle? No jasně, takhle. Takhle? Jasně, no, takhle to. Ale můžu to dát pomalu. No, udělej to na kroužky, ale na takový tenký trošku. Tak teď už to vypadá zajímavě. Zkus tím nožem jako takhle. Tak. A to nejsou kroužky, to nevadí. To nevadí, vůbec nevadí. Ne, vzhledem k tomu, že bychom chtěli urychlit ten díl, že bych to nakrájel. Ne. Tak to může být na dva díly, ne? Dobře, tak jo. Ale jak mi to jde? Já nechci dopadnout jako zounár, který si říznu. Rozumíš? Martin je můj dlouholetý kamarád. Ano. A on, Martin je teda jediný člověk z mých kamarádů, který umí vařit. Kromě tebe samozřejmě. Kromě tebe. Ale, hele, nestačí to? Ne, nestačí to. Ne, hele, to všechno, jedno, všechno pro kraj. Jo, tak radši, dívejte se. Víš co, ono je to jedno, dáme to takhle. To. Ty jsi hajzl teda, já se tady s tím dělám tímhle způsobem. Vidíte, přátelé? To budou půl kroužky, no.
Musíme a to, dělat, já jsem, to já bych zvládnul taky. Musíme to dělat tak, rychle. Teďko já to, ten, tu poslední udělám taky. Tak řekni mi ještě jednu věc, ten volej, který tam je, je, co je to za volej? Já to udělám teďko. Řepkovej, udělej to takhle, jo, pojď. Přátelé, řepkovej volej, jo, to znamená řepka, ten se vrátil. Řepkovej volej je lepší, jak slunečnicovej. Řepka má svůj volej, jo. Já znám některý lidi, kteří jezdí přátelé na větej řepkovej volej. No teď se tomu jako, teď se to z toho udělal úplně něco jiného. A to máš taky malý. No jo, ryťo, počkej, já to tam prsknu takhle, šup, hop, tam. Včetně toho masa, to tomu nevadí. To je tady z minule ještě, víte? Přátelé, ne, to je teď, co tobě to tady upadlo. Přátelé, začínám zrychlovat, začínám mít praxi, au! To byl jenom takový for, protože já samozřejmě teďko zase budeme hrát a já si nemůžu dovolit. No to abych, nemůžeš, no. No abych, zase mi ten konec takhle odflák, jo. Jo, dobrý, nech to tam, ono se to... Tak, počkej. I ten kroužek sem dej, tak. Tak. Šupnem to tam. Nechci malovat na zeď, ale vidíte to. Tady máme kousek. Já si... Tak, teď už dostaneš vařečku, třeba tuhle. Tohle není vařička. No já vím, já jsem tady měl tolik vařeček, on mi to někdo odnes. Přátelé, tady vidíte... Zatím míchej tohle, já se ženu jinak. Jak vypadá nepřipravený kuchtík. A tohle to má míchat? A nebo to maso? Tam to zamíchej. Jo, to. Jako, já už teďko chápu, proč mi to nechává míchat, protože já za chvíli začnu... Budeš slzet. Slzet. Vysyp to co tam. Co to je? Tohle. Jo, to jsou loky. Ty, to, a mám loky. To tam takhle vysypat. Vysyp to tam. A teďko mi řekni, nemusí ta cibulka být nějak dozletovat? Nemusí. Ona bude posadit časem. Bude. Než časem. Se to všechno udělá, je právě načasovaný. Přátelé, tak oni jsou trošičku... Vidíte? Musíš je rozdělat pěkně, ty noky. Tak. A to samý už tam dáme i tohle. A teď už to bude na tobě, no. Aby to všechno dopadlo dobře. No to teda... Hele, tohle ještě zvenku si dovolím trošičku takhle po... Ne po soli, hele, a to mám ale teda trošku to grilovacího koření. Takže noky z cibulí, přátelé, to je výmysl Jardy tady hypochondra. Protože noky z cibulí jsem ještě neviděl, ale teda slzím teda, že bych si měl vzít... Nemáš tady na motorku ty... Věř mi, akorát teď to budeš dělat hodně dlouho. No. A co mám s tím dělat? Furt to mám míchat? No, normálně teď budeš tak půl hodiny až hodinu míchat. No tak to bych šel radši do hospody, přátel. Já tomu trošku přidám grády. Čkej. Přidej tomu grády. A teďko mi řekni, Jardo, ta panenka se musí otáčet nebo nemusí? No jasně, to musíš otáčet a opít ze všech stran hezky. Jo. To záleží na tobě, já teď půjdu do hospody na chvilku na pivo, vrátím se tak za hodinku, za dvě a mezi tím ty to tady dodělej, protože teď už s tím nic jiného neděláme. To tričko vyhodím potom, protože to nemá... No budeš se... trošku smrdět od cibule, no. To, tu cibulku takhle rozdělej pěkně, tak. Krásně. Jakube, děláš to krásně. Ne, ono se to fakt musí přátelé míchat, protože ono ze spoda se to trošku chytá. Víš? No jasně. Hele, já ti donesu tu správnou vařečku na to. No, tak to jsem, to budu rád. Už to začíná bublat. Jakube, já ti dám tady takovou speciální vařečku. A to už se to dobře takhle seškrabuje. No, to jo. Ještě si to otoč. Takhle? Tak a přitlač. To je ono. To jsem potřeboval, protože podívej. To je ono, takhle přesně to potřebuju dostat dolů. Musíme to dělat tak dlouho, dokud to nebude všechno krásně rohněné. Tak. Včetně těch noků. No, přátelé, já bych samozřejmě nechtěl jíst syrové maso, protože já sice snesu hodně, ale tohle ne. Protože ono to už začíná vonět. I ta cibule už mi tak nevadí. Já přátelé, Jakub přijel hladovej a hlad je nejlepší kuchař. Takže dneska, i kdyby se to nepovedlo, Jakub to pochválí. Přátelé, každý ženatý chlap to zná. Máte hlad. Když ptáčka lapají, znáte to. Pěkně mu zpívají a pak mu dají zrní. já se nestěžuju, ale přijel jsem se sem najíst. No. Jakube, prosím tě. Čekal jsem, že přijedeš na motorce, ty jsi přijel v nějakým obrovským autě, krásným teda musím říct, ale co ty a motorky, já vím, že ty máš spoustu motorek a snad i muzeum, jak to tam u tebe funguje? Mám takový malý soukromý muzeum, já jsem celý život, protože jsem strojař,
No. Tak jsem se zajímal, protože můj tatínek mě k tomu vedl. Já jsem si vždycky přál mít motorku, která prostě Harley Davidson. Protože ta motorka, ač třeba jsou motorky, které jsou jakoby technicky jakoby vyspělejší, že tam je elektronika nebo něco podobného, tak nemají takovou duši, jako samozřejmě ten Harley Davidson. Jo. Jo. Tak jsem si přál a podařilo se mi koupit Harleye, prvního Harleye, který je z roku 1926. Ježíško, ty mamko, ten musel být rezavý už, ne? Ne, právě ten byl, spoustu věcí jsem si dokázal udělat sám, tak jsem je začal sbírat, no a teďko jsem to začal, neměl už jsem to kam dát, moje manželka už taky byla nervózní. No a tak jsem si vedle našeho baráku jsem si pořídil jakou stodol, kterou jsem předělal na takový, já říkám, motorkářský muzeum, ale dole mám prostě sezení, když přijou motorkáři, znáte to ženský, jako když přijede 15 lidí nebo 20, tak si je nemůžete dát do obejváku, protože jsou třeba nikdy hluční. Tak prostě tam si sedneme, mám tam takový bar. Ideální místnost na Mejdany. Tak, ideální místnost na Mejdany, je tam dokonce, mám tam koupelnu, mám tam i místnost na přespání a ty motorky, aby mi to samozřejmě nikdo neukrát, tak je mám v patře nahoře. A takže tam mám takový sezení a je to v podstatě takový pro kamarády motorkáře. Jako. No. Takže to tam mám, musíte se přijet podívat. No já přijedu, když jsem byl naposled u tebe, tak jsi to měl v takový garáži. No. To je pravda. A to bylo všechno takhle naskládané vedle sebe. A nad sebou. A teď jsi mi to ukazoval a povídal jsi o tom s takovým zaujetím krásným, jak jsi mi popisoval, jak zháníš jeden budíček někde, abys ho tam prostě namontoval. No, protože to samozřejmě tyhle ty motorky, protože ty jich ubývá, tak nejenom, že dostávají za cenu, ale ono, musíš mít právě ty originál tachometry, musíš mít originál stupačky. Všechno originál, jasný. Samozřejmě některé věci u některých motorek už neseženeš nebo nejdou sehnat, tak se to dělá tak, že máš repliku. Jo. A já měl štěstí na to, že jsem prostě potkal lidi, kteří mi pomáhali s těma motorkama. No. A jsem rád, že i můj Kubíček prostě k tomu inklinuje, tam už má taky motorku. Nekecej. Kubíček už má motor. No, prosím tě, kolik je Kubíčkovi? Kubíkovi bude teďko v únoru 7. A to má motorku? Ano. A to na ní jezdí v 7 letech? Ano, samozřejmě má motokrosovou motorku. A pozor, on chce dělat freestyle motokros. On chodí k Petru Pilátovi a chce dělat ty salta, což maminka... No to bych nedovolil. Maminka těžce to nese a jí přesvědčuju, že on z toho vyroste, jo. A Kubík... Ježiško, to je mankote. Prostě... Prosím tě, Kubíku, omlouvám se ti, jezdi dál. Ne, že bych to nedovolil. Schvaluju. Ne, samozřejmě. To je samozřejmě na mamince, na tatínkovi. Přátelé, já se o něj samozřejmě bojím. Jako jo. Přátelé, všechno, co spálím, jsou nápeky. A moje babička mi vždycky říkala, Kubíčku, tohle to spálený, budeš krásnější. Furt jsem žral spálený věci a taky mi nejvíc chutnají. A podívejte se, nepomohlo to. Teď ti zase řekli, že to není zdravý, takže pozor na to. Pozor na to, ale moje babička ta byla... Přátelé, já pocházím z Domažlic. A Jarušku, to je škoda, že já neumím vařit, protože tam jsou takový lidový jídla, které jsou strašně skvělý, jako třeba, co se tomu říká, slepičí žrádlo. Někyci. Bočouchy, potom šmurýdl. Ale tady se ti to neudělá, dej to doprostřed, protože tady nám to hřeje v prostředku. A to je ta tvoje, víš, jako. Jo, to je moje, aha. Jo, ty si pečeš jen tu svoji. A víte, co já miluju, přátelé, to jsou šlejšky, se tomu říká, šlejšky, to jsou... Šlejšky? Jo, to jsou z takový, asi, moje maminka to dělá ze starších brambor, takovýhle bramborový těsto, je to bramborový těsto? No. A oni se s tou udělají takovýhle šišky, jak se dávali husám do krku. No. A maminka to dá na pekáč, potře to takhle máslem. No. A nechá to prostě jakoby trošku přismahnout, pak se to otočí. Znovu přismahu. Přátelé, to je taková dobrota. To je posvíčkový můj nejoblíbenější prostě jídlo, šlejšky. A když jsem se tě ptal, jako, co máš nejradši, ty jsi mi neřekl svíčkovou. Mohli jsme dneska dělat svíčkovou na pánvi, to jsi ještě v životě neviděl. Jako svíčkovou, jako myslíš? Tady bychom udělali na pánvi svíčkovou. To není možný. Jako maso to jo, ale jako omáčko? Všecko je omáčko, všecko bychom udělali tady. A no tak svíčkovou já mám, si dávám třeba v restauraci, ale tohle to je smolíková panenka plněná full. Full, tak hele, zkus to chvilku nemíchat.
Ne, nebo mi říká, že to tady budu muset 2 hodiny míchat. No to přátelé, budeš, no, a teď ale... mi říká, abych to nemíchal. No ty to mícháš tak urputně, že z toho za chvíli uděláš krupičnou kaši. Přátelé, tímto smícháním končím. Trošičku osol teďkom ty noky s tou cibulkou. Tak říkej, jo. Tak, asi takhle. Takhle, jo. No, trošičku tam můžeš dát ještě to grilovacího malinko na to. Klidně ještě. Ještě, jo. A teď i na tu panenku, i na ty noky. Co to je, pepř? Pepř, no. Teď ale nevím, jak do toho. Asi takhle. A to je takhle, viď? Jo. Už to začíná zlátnout, takže si myslím, že kmín tam nemusíme dávat? Nebudem dávat kmín, ne. Proč ty nemáš rád kmín? Mám rád kmín, ale tady zrovna se mi k tomu nehodí. Na chlebu. Tak, zadělej to. Trochu kmínu, škupku špínu, říká. Takhle, přátelé, jinak vám řeknu, že většina šéfkuchařů, když takhle vaří, tak si k tomu dávají třeba 2 deci dobrého kvalitního vína, ale tady nedostanete ani vodu. Já mám žízeň, jak velitel pouště, ale tady nedostanete nic. Chceš víno? Už ne, protože teďko... Přátelé, já vám to řeknu, jak to je. Já už jsem se ho několikrát ptal, jestli si dá víno, nebo si dá něco jiného, a on říkal, že nic nechce, protože přijel tím velikým autem a nemůže pít. Takže jediný, co můžeš dostat, je vodu. Máme tady dobrou vodu z Kohoutku, chceš? Přátelé, ne. Ta voda, jestli to je jako ta vesnice, tak to bych... si musel pohvizdovat až v Sanice potom. Ne, tahle ta voda je úplně nejlepší, co je. Ta je lepší, jak když si koupíš normálně v obchodě. Ano, tomu se říká šeratice a zrychlí váš krok. Tak schválně donesu 2 sklínky naší pramenité vody. Ne, ty jsi na to zvyklý, to jsou imunní, to jsou normálně i indiáni, který prostě, nebo indové, který se koupají v tom, víte, v té řece. Tady máme výbornou vodu. Ne, a máš třeba birela? To nemám asi. Ale já se podívám, co mám, jo. Zatím, počkej, přátelé, zatím to hlídej. Jestli tam máš birela, tak ho nech, až si ho dáme potom, až to budeme jíst. Myslím, že nemám birela. Ale tak mi tam přines ten čaj. Já vím, že ten čaj, který mi teďko podá, ten už bude asi troják. Po třetí nebo po čtvrtý. Víte, ono... Mě ho líto, no. Tak to se dá dělat. No, už ty si zase povídáš sám pro sebe tady. Ne, já jsem tady, ani jsem to nezamíchal. Nechal si udělat od mé manželky Lucinky, si nechal udělat čaj a stále si stěžuje. Tady máš 0,5 litr výborného čaje. Já jsem vám to říkal, no. Tak jako... Co jsi říkal tady, když mi tady pomoval? Já až to budu stříhat, já to tam najdu. Přátelé, takže... To jsem vám říkal, tak to tam asi nechal, protože jsem o něm říkal pravdu. Tak vidíte, že ani, vidíte, jaký mám čaj? Ani sklenku mi nepřines, nezdraví. Ty to odsud chceš ještě nalívat do sklínky, nebo co? Tak já myslím, že si dáš se mnou, jako. Jako, že to z toho bude... Přátelé, on tady odsud odchází, víte proč? Protože vedle, on má tam pivo, božolé, jo. Má tam dokonce i opejkaný... Ty opejkaný sledě, nebo co to bylo? Ty těm divákům lžeš víc jak já, čověče, to je hrozný. Přátelé, ten čaj je výborný. Měl jsem pravdu, je to druhák nebo troják. Přátelé, kdyby to bylo trošku medu do toho. Tak rád. Zase med, ježíš, tak dobře, já jdu pro med, no. Ne, já u toho nechci, že to vypítí, jako. Už to máme takový, jako, že musíme co? Přidat. A rozjet to trošku. Já mám hlad, přátelé, já vám něco řeknu, jo. Je 6:45 a uděláme to od 12 hodin. Zase keca. Dáme si tady to pivko. Jestli mě... Víte, už to chtěl odložit. Jestli mě chytnou policajti. Já to mám vyzkoušený. Když se najíš, dáš si takhle... Jenom tu sklínku. Já jsem to chtěl po jídle, ale tak dobře, no. Ty máš dost, dám si sám. Po jídle si dáme druhej. Tak, na zdraví. Něco si nech po jídle. Ty nemáš druhý pivo? Mám piv, kolik chceš. Kdybys chtěl, dám ti i sebou.
Tak to jsem příjemně viděl. To z toho sundáme dolů, zaleju to vodou, dám tam trošičku jíšky, malinko, a budeme mít jako na přelití takovou šťávičku. Co to je jíška? Jíška, to je mouka, to ty nejíš. Proč se tomu říká jíška, když to nejím? No, to je mouka dělaná na másle a z toho se udělá taková jíška a tím se zahušťují omáčky. Jo, aha, to se dává i do třeba... Do polívek, do omáček, do všeho možného. A když tam toho dáš málo, tě pálí žáha? Když toho dáš málo? No, hodně teda. No to já nevím, jak to má s žáhou. Ta cibulka teda je tam výborná, já miluju takhle cibuli, která je tak osmažená. Tak. Už máš hlad, viď? No tak já už jsem uměl, když jsem přišel. Já nevěděl, že to bude trvat 6 hodin. Přátelé, když přijde návštěva, jakým způsobem ji odradíte? Tak, začněte dělat smolíkovou panenku. Přivítejte návštěvu chlebem a solí, a máte jistotu, že se dlouho nezdrží. A teď jenom zkusím takovej řez. Akorát mám teda řez, tam mám ty párátko. Tolik párátek, že se tam nemůžu dostat. No, ale taky to drží pohromadě. Drží to krásně. A ne, je pochondr. Tak podívej se na to. Je to dobrý? Je to nádherný. Pardon, já to vemu, takhle dám to na ten třetí talíř. Tam je to trošku do růžova, ale to má být. Jo. Je to médium. Médium. Já mám rád. Tady žádný není. Takhle, pro kolik lidí to je? To je pro nás. Pozor, ale tyhle dvě panenky jsou jenom pro dva lidi? Jo, protože já jsem věděl, že přijdeš hladovej. No ale to přiznám se, že teda to je opravdu velká porce, to já jako ani jakoby nesním. No ty jsi chtěl tu šťávu vlastně, Jarušku. No, teď Tak přátelé, tady vidíte, že škoda, že to není odsávání. Jarušku, a tedy ještě, já jsem slyšel, že takovýhle to jsou keramický nože. Ano, a ty se nebrousí. Dobře, ale ty se nesmí dávat do myčky? Ne, žádnej nůž nesmíš dávat do myčky. Fakt jo? Ne. Proč ne? No, proč ho stupíš? Zničíš ostří. Fakt jo? Jo. No, tak proto mi máme tupí. Tupí ty nože. Protože jsem je dával do myčky. Přátelé, přejeme vám dobrou chuť, nám ne, my si přejeme dobrou chuť. My si přejeme dobrou chuť, protože je to opravdu úžasný. Ale zkusíme to takhle, jako ochutnáme kousíček. Teda na to, že jsi to vymyslel, musím říct, Jarušku, výborný. Takže vám přejeme, až to zkusíte. Ono to zase tak dlouho netrvá, to jenom já jsem to takhle tady komentoval. Netrvá tak dlouho a hlavně je to výborný. Určitě, pokud pozvete nějaký hosty, budou mít velkou radost. Smolíková panenka. Smolíková panenka, přesně tak. Loučí se s váma Jakub Smolík, Jarda Hypochondr, no a zase za týden. Ahoj. Ahoj. Tak. Tak a jdeme jíst. Jdeme jíst. Vážení, příště až půjdete na návštěvu ke Jakubovi Smolíkovi, tak vám bude dělat smolíkovou panenku nadívanou, protože to je luxusní záležitost. Je to výborný, ale aby řekl pravdu, tohle je smolíková panenka, kterou vymyslel Jarda. Děkuji ti, kamaráde, fakt je to výborný. Mám radost. Dobrou chuť. Jakube, díky, bylo to parádní, chlape. Děkuju, konečně jsem se naučil vařit. Konečně se snajet. Konečně se snajet, měj si krásně, budu se. A mě taky. Ahoj, ahoj. Čau. Čau. Plejdej se do toho auta, po tom jídle. No, proto jsem si to vzal.